Jsme ve Veligamě, Dorian Guesthouse, což je takový krásný ubytovací středisko, kde bydlíme. A částečně ho vlastní Robbieho Stejna, což je úlet. My to nevěděli, když jsme společně s Robbiem nechodili. A tohle je Krištof. Hi, Krištof! A ten tady přesně před rokem začal dělat na mojí obálce kuchařky. Když já jsem byla v Mexiku, náš další grafik byl v Čechách a společně jsme to dávali dohromady. Teď tu bydlíme, mají tu boží tuňákový stejky, ale my se jdeme podívat tamhle do Širány, kde budeme vařit nějaký srílanský pecky. Tak jdeme na to. Oh my god. The smell, you know, it's like... Lála a Širány. Krásný pár, který jsme pro jejich božský jídlo navštěvovali každý den. S jejich 6člennou rodinou vedou maličkou restauraci poblíž městečka Veligama. A nutno říct, že to neměli jednoduchý. V roce 2004 je zasáhla vlna tsunami, přišli o podstatnou část své rodiny a museli začít úplně od znova. Lála tak dlouho chválil ženě její báječné curry, až do toho praštěli a rozhodli se právě pro otevření restaurace. A podařilo se jim to. Jak pak by ne? Širány je dle mě tou nejlepší kuchařkou na ostrově a proto pro mě byla obrovská čest, že nás nechala nakouknout pod pokličku svých dokonalých veganských curry. A ty všechny ty vegetariánský curry, oni jich takhle opravdu připravují denně třeba 4-5 a vypadá to složitě, pak na tom stole toho máte hodně, ale všechno to vlastně funguje na podobný princip. Takže tady krásně uvidíte, když máme čočku, fazole, červenou řepu, mrkvičku. Takže to vlastně to mám nejradši. Máš mrkvi, to je výborný, veď? Takže vlastně funguje na podobný princip. Širány si pro nás připravila červenou čočku na tradiční dál, nasekaný zelený fazolky, červenou řepu a mrkev nakrájenou na tenký hranolky. Washing right, yeah? How many times do you wash it? Three times. Už minulý rok jsem se tady dozvěděla od jedné hospodyňky srílanský, že čočka na čočkovej dál se musí fakt hodněkrát propláchnout. A tvrdila, že kolikrát čočku propláchneš, tak dobrý bude nakonec tvůj dál. Do základu vždycky patří čerstvá čili paprička, curry listy, u nás sušený jedině, česnek a kdybyste dělali náhodou z dyně, tak Širány doporučuje dát trošku víc česneku, že to je lepší. Pandanový listy. Pandanový listy buď koupíte, a když je nekoupíte, vůbec nevadí. Cibule a celá skořice. A teď sypké koření. Mletá hořčice, římský kmín, curry, směs koření. Tady na Srílance ho mají trošku jiný, u nás je komplikovanější ho získat. Nicméně, když ho zaměníte za curry madras, za nějaký jiný mix s kořením, pak nepletí si to s curry s těmi listy, tohle už je vlastně namíchaný koření, má to v sobě třeba až 30 druhů. A dá se to i zaměnit třeba za garam masalo v našich podmínkách. A sůl. Light milk. Light milk. Coconut teat milk. Teat milk, okay. Tady to jsou vlastně kokosový mlíka, které oni si tady připravují sami. Buď si je můžete udělat taky, je to jednoduchý. Kokos, já myslím, že nám to jde dokonce ukázat. A teď počkejte, jo. Počkej. Takový škody. U nás ne. U nás se o to perem platí za to hrozný prachy, tady to vylejou normálně do kanálu. No it's okay. Takže hele. Wow. Do nastrouhaného kokosu se přidá vlažná voda. A oni to takhle normálně jenom promíchají tou rukou a vlastně z toho kokosového ořechu dostanou jenom ty aromáta a všechny ty vonavý, kokosový, boží věci, které my z toho potřebujeme. A tu dužinu normálně jednoduše vyhodí pryč, protože to už vlastně nemá žádnou chuť. Dělají dvě verze kokosového mlíka, takže vlastně když máš tu dužinu promačkanou s vodou, tak tu první várku vylejou sem a tomu říkají thick milk, jakože hustý kokosové mlíko, pak to udělají znova a tu druhou várku, tu vodu, tak tomu říkají light milk. Takže oni si připravují takhle dvě. Light milk. Yes. Druhou várku lehkého mlíka pak Širány spravedlivě rozleje do hrnců s nakrájenou zeleninou a kořením.
A vše pak dohromady důkladně promíchá, hrnce zakryje poklicí a dá na sporák. Beautiful. You are. Yes, I know. Hele, na vegetariánském srílanském curry je boží to, že ten postup je fakt jednoduchý. Všechno to naházíte do hrnce a dáte vařit. Jediný, čeho jsem si všimla, že potřebujete fakt hodně vařičů, že raz, 2, 3, 4 do toho rejže jako hodně najednou toho jede, jo, ale to je zase jako opačný postup oproti české kuchyni, kde ten postup je strašně náročný, ale stačí vám trouba, třeba jeden vařič, jeden hořák. Celé se to potom vaří 15 až 20 minut. A tu její mrkvičku nevaří tak, aby byla na sračku. Vždycky vaří tak, aby byla křupavá, jo? Zůstane měkká, ale musí zůstat křupavá. Nakonec vaření Shirány přidá ještě kokosové mlíko. U nás to samozřejmě dělat nemusíte, u nás koupíte většinou, věřím tomu, že doma si kokosové mlíko z vás bude dělat málo kdo, ale kupte dobrý kokosové mlíko, já používám značku Aroidy. Vždycky dbejte na to, aby ve složení nebylo nic jiného než kokosový extrakt a voda. Většinou by tam mělo být aspoň 60%. A pak můžete použít vlastně na vaření jenom to kokosové mlíko a nějak to nerozdělovat. A jakoby. Salt liquid. Hele, ale to je ten její talent, že ona prostě má smysl pro dochucení, ona to ochutnává a já pochybuju, že v restauracích to dělají, že to vždycky dostane, že je to nedochucený. A tady jsme to poprvé jedli a řekni sám robí. Je to úžasný. Jako chuťově dotažený úplně k dokonalosti. Přesně, to má úplně dotáhlý, jako hele, to je ono, ona prostě, to je, takhle se pozná kuchařka podle mě. Enough. Enough? Yes. To je ono. Now you're happy? Yes. Yes. No, I want this, like you. Yes. It's better. Yes. Perfect. to je ono, nejšikovná. Mohla prostě být. Good? Good. Perfect. Já nejsem úplně zastánce sojového masa, ale jednou za čas je sojový maso fajn a právě Shirány umí připravit skvěle. My jdeme připravovat ze sojového masa recept, který se pak dá uplatnit právě i na maso, kuřecí, na rybičku, na všechno možné. Takže schválně pozorujte a nebojte se, že i když třeba taky nemusíte soju. Ukaž mi to. Takhle vypadá suchá soja, ta se musí nejdřív uvařit, aby vznikla. Soja. Sojový maso, který se uvaří zhruba 5 minut, je potřeba potom vyždímat. No, protože je plný vody a tedy z něj dostaneš tu vodu. Pak budeš vařit to v omáčce, tak ono vlastně nasákne zpátky tu omáčku a nebude plný té vody, takže... Přidáme lžičku kurkumy, mleté hořčice, nakrájené rajče, trochu tamarindu, ten je hodně kyselý, můžete zaměnit za limetu, nasekanou cibuli, pandanový listy, česnek, curry listy, zelenou papričku, celou skořici a sůl. Na přípravu tady toho curry ze sojového masa je potřeba zhruba deci kokosového oleje, který se v hrnci pomalu rozpálí. Přidá se tam zázvor nasekaný na jemno, česnek, skořice, curry listy, červená cibulka a že se to lehce pražit. To kokosové mlíko uvolňuje všechny ty chutě společně s tím kořením začíná fakt vonět. Pár to bylo kardamomu, který si dopředu potloukla. Jakmile to opečený dohnědá, přidá všechno to sojové maso s tím kořením, s rajčátkama. Ale oni používají ten typ moždíření, to připomíná ten mexický, oni mu říkají mokachete. A tady, how do you call it in Sri Lanka, in Sinhal? Miris gala. Miris gala. Miris gala is a chili. Miris is chili. Okay. Gala is a rock. It's like rock. Yeah. Okay. Miris gala. Miris gala. Miris gala. Takže to je jako chili kámen, chili rock.
A podívejte vlastně jako moždíř, hele. Do moždíře dáte mleté chili, pepř, sůl, cibuli, rajče, česnek a rozmělníte v hladkou pastu. Vy doma kokosový ořech nastrouháte na struhadle najemno a jednoduše promícháte s připravenou pastou a nakonec zakapete limetovou šťávou. Nakonec limetka. Love it. It's my favorite thing from Sri Lanka when you mix it together with like everything in sambal. Jaký štěstí jsme měli, že jsme tady narazili na Lálu a jeho krásnou ženu Širány, která nás naučila báječný kary, ale hlavně jsme si odnesli úplně neskutečný zážitek. A celý ten den s nima strávený byl neskutečný a já vám všem řeknu, když přijedete na Srí Lanku, pamatujte si, je to Širány. Tady kolem je spousta jiných restaurací, ale nikdo to nedělá takhle dobře, navíc se tady dost pomlouvají, házejí tady na Lálu ze Širány špínu, protože to mají prostě nejlepší. A když má někdo něco nejlepší, tak se mu snadno závidí. Takže tady je to prostě top a já už to potřebuju jíst. Takže jdem se do toho pustit, baby. Come on. To bylo něco neuvěřitelné. Celý ten den, celý ten den, ten postup prostě byl úžasný. A tohle to je ta odměna za tu nádheru. A teď co je strašně důležitý, to všechno takhle geniálně promíchat do sebe, hele. To je božský. A to nemá vůbec žádnou chybu. To totálně na rostlinného původu, no je veganský. A já vůbec nic nepotřebuju, jako totální milovník masa. Ale to je bomba, na tomhle bych přesně vydržela. Miluju ty chutě, jak se to snoubí. Ty postupy, jak jsou jednoduchý. A vlastně každý to curry má jenom tu původní chuť z té suroviny, z té zeleniny, který je to vařený. Je to dokonalý. A Širány je prostě bohyně, je to fakt královna. A já ji miluju a vzdávám vám jí veškerý hold. Děkuju. Děkuji ti, Bož, za tyto dary. It's amazing, yeah? Yeah. You like it, huh? No, I like that. And you know what I like? Eat with hands, yeah? Yeah. Používaj teda jenom pravou ruku, protože levou rukou si utírej prdel.